Během osídlování Severní Ameriky lidé tehdy mířili do velkých planin či do skalistých hor na západě. Bylo na nových územích rychle vybudováno mnoho nových měst. Žili tu lidé spojení s těžbou, majitelé dolů a boháči. Některá z nich ale stejně rychle ztrácela svůj význam. Fort Davis je částečně dochovanou pevností, byť některé části byly postaveny znovu. Města duchů v neděli ve 20:00 na CS History.